Tak to vypadalo o 3/4 na 5 v šatně AZ-u. Tak to o chvíli později na ledě havířovské K+K pneu arény a takto v jejím hledišti. Prostě atmosféra jedna báseň, radost před takovým publikem hrát. Pak přišlo ještě trochu slávy. Ex-poslankyně Milada Halíková předala šek na 5000 korun zástupkyni Slezské diakonie Hanách Orlová. Spolu s prezidentem klubu Jaroslavem Mrověcem pak vhodila slavnostní buli s novými puky pro první ligu na Havířovském ledě a první domácí utkání hokejistů AZ-u mohlo začít. Soupeřem jim byli hráči HC Rebel Havlíčkův Brod a nutno dodat, že soupeřem více než zdatným. V 11. minutě první třetiny se domácí dostali brankou Martina Jakubka do vedení. Ve druhé třetině hosté nejdříve vyrovnali, v zápětí ovšem šli domácí opět do vedení. Michal Štefek před brankou hostů tak dlouho šťoural do puku, až ho nakonec došťoural do brány, 2-1 pro AZ. Hostům se i po druhé podařilo srovnat skóre a dotáhnout tak zápas do prodloužení. V něm byli úspěšnější domácí hokejisté AZ-u, když Petr Bezuška v 63. minutě prostřelil vše, co mu stálo v cestě a rozhodl tak o vítězství domácích a zisku prvních 2 bodů do tabulky první hokejové ligy pro AZ Havířov.